Ahoj všem. Rád bych vás pozval na svůj YouTube kanál, kde se můžete setkat s čirým šílenstvím, který v životě zažívám. V roce 2012 jsem podstoupil 2 operace mozku, které byly neúspěšné. Nádor mi v hlavě zůstal a od té doby mi tam doktoři holt asi něco zpřetrhali, protože jsem začal šílet. Stal jsem se psychiatrickým pacientem a mám paranoidní syndrom a dějí se mi věci, které se obyčejným lidem nedějí. Vidím to, co jiní nevidí, slyším to, co jiní neslyší a vidím prostě věci úplně jinak a bohužel si je vztahuju na sebe a ničím sám sebe tím. Takže vás ještě jednou zvu a bude to šílenství. Připravte se na to.